Pierce, Koldinová a Bradley se rozhodli spojit, aby vyřešili případ Sary Hawkinsové. Mají novou stopu. Její Francis Andress, sběratel umění a přítel malířky, který zemřel přímo před Piercovýma očima. Detektiv odchází do jeho domu promluvit si s jeho vdovou o ohýbači. O němž se ten nešťastník před svou smrtí zmínil. Jo, to je to, já myslím, že tady skutečně jednáme přinejmenším se třema různýma potvorama. Jednou je očividně ohýbač, druhou je očividně Cthulhu, třetí je očividně, nebo dobře, dle mých teorií, dle mýho nejlepšího úsudku, ten zlatý úlovek. Jakou roli hraje každá z těch tří potvor? To nemám ponětí. What can I do for you, sir? Mrs. Sanders, I'm a private detective. We must talk about your husband and his ties to Sarah Hawkins. Can I come in? Upřímně pokaždé, když vidím Piercův ciferník, tak se mě vybavuje, že jedno z těch monstrů, jedno z těch monster by mohl být on. Protože má takový zlověsný pohled na sobě vždycky. Zdravíčko. Proč si myslím, že jsi tak trošku idiot, Kat? We met briefly. Time enough to iron out a few matters. The main thing is that we understood one another. The brave detective has a talent for sticking his nose into my business. I bump into her every time I'm investigating someone's death. It's a small island, detective. My island. It's better that it's you bumping into me. You're investigating France's death. Why? Who hired you? Latka, to naivita. I spoke to Francis before he died. His story suggests a link to a case I'm working on. Well, since this business has got nothing to do with me, I'll be in your husband's office, Irene. We'll carry on later. Zatím. Very well, Miss Baker. Porky tak trošku nesnáším. This way, Mr. Pierce. And do make yourself comfortable. It would seem that you have much to tell me. A myslím, že po tom, co jsme prožili, troška pohodlí, je to poslední, co uškodí. No ne? May I inquire as to when you had the opportunity to talk to my husband? Ha, tak řekněme asi před 5 minutami. I met him at the hospital. He spoke to me about Sarah Hawkins. Oh, of course he spoke to you about her. That's all he talked about. Zjevně na něm zanechali dojem. Sarah Hawkins and her paintings. Please forgive my tone. The fact is that I have not been allowed to see him since he was interned. You, on the other hand, a perfect stranger, were able to see him and even talk with him the day he died. Není to nic, co byste mě měla závidět, paní Sandersová. What happened? Myslím, že sám bych byl radši, kdybych ho nepotkal upřímně. OK. Piercy. Jenom fakta, jenom to, co jsme viděli. Zemřel s křikem přímo přede mnou. He started raving, screaming that a dimensional shambler had found. Neříkal, že to bylo ohýbač dimenzí, ale dobře, Piercy, už si zase vymýšlíš. Why have him interned? That was when he began to convulse and twist with pain. Říkal jenom ohýbač, jo. It's hard to tell. I beg your pardon? I'm not really sure of what I saw, or what I didn't see. But it's best that you weren't there. I should have been there. What you're telling me is outrageous. I need to understand. How could this happen? In a reputed institute? And right before your eyes? Did you not do anything to help him? A tak ono už nebylo moc co, jo? Ale já nemyslím, že s tou smrtí, jak říkal sám Sanders, já nemyslím, že s tou smrtí má zas tak společný ten ústav, ale že ústav byl jenom to místo, kde se to všechno vyhrotilo. Jako dává to smysl, pokud ty obrazy starý Hawkinsový mají nějakou moc, jsou nějak prokletý, tak je pravda, že on jich skoupil hodně. On, když jsme koukali na ten zápisník, tehda Ježíš v pokoji Hawkinsový, tam, kde Pierce poprvé viděl ten svůj obraz, než napadl ten kultista, tak tam bylo napsané, že Sanders koupil snad, já nevím, 15-16 obrazů nebo kolik. Takže pokud byli prokletí a on jich měl 16, tak 16-násobná kletba, horší než pondělní ráno.
It's terrible what happened to your husband, but I had nothing to do with it. I was injured, and I came across him in the hospital quite by chance. Injured? Well, I'm delighted to see you in such fine fettle, detective. Na dlouho. Not everybody enjoyed such a prompt recovery. I suppose Fuller does do miracles now and again. Luck is obviously Bando. Very kind to you. Oh, I'm tired, mě něco docvaklo. Jenom počkejte, až dokončí. Jenom počkejte, až skončí tenhle dialog. Mě právě něco docvaklo. May I ask you what Miss Baker is doing here? Mně něco docvaklo. My business with Miss Baker is private, Mr. Pierce. But you do know what kind of business Miss Baker is in, don't you? I am no fool. Please believe that much at least. How did you come to meet Sarah Hawkins? Mně něco docvaklo. One of the wealthiest and most influential families on Dark Order. Nebojte se, dozvíte se to. Of course we would know each other. And when Charles returned from Europe with his sweet little artist, she and his sinister paintings were destined to catch my husband's eye. He bought many of her works over the last 5 years. They adorn his macabre gallery. Did your husband talk to you about Sarah Hawkins' visitor? A shambler, to use his precise terms. Well, you can imagine that's all he talked about. Mm. It's exhibited at the center of the gallery. No better place for okay. painting that endowed him with the privilege of such a shameful and miserable end to his life. Opravdě nečekal jsem, že vůbec na něj dostaneme pohled. By Sarah Hawkins. Who else to paint such horrors? Take a look for yourself, if you feel so inclined. It is my only lead at this stage. I suppose I have nothing to lose. Then you have paid no heed. For my part, I refuse to set foot in that gallery again. But if you are so eager to see it... Rád bych na něj mrknul. Thank you, Mrs. Sanders. I won't be long. Mně něco docvaklo. On Pierce říkal, že tam byl včera, že tam byl zruinovaný a tak, že tam prostě dostal na maděru. A ona, tady, Sandersová zmínila, že je ráda, že Pierce měl tak rychlý zotavení. Pierce měl tak rychlý zotavení kvůli tomu, co do ní v tou injekční stříkačkou, v té ukázce, vpíchnul doktor Fuller. Pamatujete, těsně potom, co jsme se probudili v tom institutu, tak vedle postele stál Bradley a Fuller do něj něco vpouštěl. Injekční stříkačko a bylo to zelený, vypadalo to jako ten velrybý sliz. Já jsem vtípkoval, když jsme se plížili ven v minulý epizodě, myslím, že... Fitzroy, že bych se vůbec nedivil, kdyby mu ta noha dorostla. Já se vsadím, že to je přesně to, co se stalo. Já se vsadím, že ten Cthulhu sliz je nějaký vzácný sliz, který způsobuje nějakou regenerační tu. Protože to, že Sandersová teďka zmínila, že Pierce se zotavil rychle, není náhoda. Není to náhoda, protože on byl zřízený, on byl na maděru. Ale hnedka, jak se probral, potom, co mu Fuller píchnul tou injekční stříkačkou ten zelený sliz, tak byl Pierce jako rybka. Já se sadím, že to je přesně ono, že ten gel, že ten olej má nějaký vlastní schopnosti a že já bych se nedivil, kdyby všem v Blackwateru, nebo v Darkwateru, nebo jak se to jmenuje, Blackwater je z Red Dead Redemption, já se omlouvám, ta hra teďka pohodila můj život, ale kdyby všichni v Darkwateru byli 150 let starý, protože ten gel je udržuje na životě. Gel, sliz, olej, to je úplně... Pierce je na toho nejlepší chvíle. To je úplně jedno, jo. Já se sadím, že to je přesně ono. Já se sadím, že s tou nohou jsem se trefil do černýho. Že skutečně, jak jsem říkal, viníkem je definitivně částečně ten zatracený sliz. Vážená paní, obdržel jsem váš dopis, v němž žádáte o vydání těla vašeho zesnulého manžela. Bohužel vám musím sdělit, že s jeho navrácením nemohu souhlasit. Při hospitalizaci jste podepsala souhlas, který mě oprávňuje s tělem naložit, jak uznám za vhodné. Dovolte mi vyjádřit vám svou nejhlubší soustrast. Thomas Fuller, mám teda dobrýho jmenovce, to vám povím. Okay. Kde to je tlačítko? Správný tlačítko, tohle hledám. Teď mě něco trklo. Kde jsou důkazy? Na začátku hry jsme sebrali fotku... Tuhle. Je na ní datum? Proto... Není.
Já se sadím, že mu ta noha dorostla. Jako takhle, nebudu překvapený, když se ukáže, že to není pravda. Se to vlní. Ale... Let's see what this cylinder has to say once it's inserted in a phonograph. OK. Ale myslím, že by to dávalo smysl. Protože ten zelený sliz z toho zázračního úlovku má definitivně něco společného s tím, co se tady děje. Mě by zajímalo, jestli třeba úplně čistou náhodou ulovili prostě nějakou bestii z moře. Uvědomili si, že ten její olej měl zázrační vlastnosti a jim to nestačilo a proto začali vyvolávat víc takových bestií. Francis Sanders and Sarah Hawkins were close. Friends even? Takže potom není divu, že tady máte obrazy. Dobře. Sanders' accession register. He rode beside the Shambler. Finally. What did Sarah Hawkins fear so much that she didn't want to sell the painting? By mě zajímalo, jestli... He finally won. Was Sanders aware of his imminent doom? Jestli ona měla vidiny. A tak je kreslila na ty obrazy. Ale sama nevěděla, že to, co ona nakreslí, se stane realitou nebo něco takového. She first refused to sell the painting. How did that make her feel? She despises Sarah Hawkins, but it's the painting she truly hates. Why? Tak vzhledem k tomu, jak dopadl Sanders, myslím, že vím proč. Ježíši Kriste! Shambler, I need to see it. Jak špatný musí ten ohýbač být, když už při pohledu na pouhý obraz si chce člověk vydloubat oči. Já znám tenhle pocit. Já jsem viděl moji bejvalku, ale kruci. Nikdy jsem nemyslel, že takovýhle pocit může dosáhnout takový míry. I made a mistake. I fear that it might be too late for me. Nobody should enter, except to burn everything. I never had the courage. Pay somebody to do it. He's inside my head. I see him behind my eyelids each time I shut my eyes. Otázka je. Otázka je, jestli... I can't hold him back. Forgive me. That accursed gallery. Those accursed paintings, that accursed Sarah. Jestli skutečně ten obraz má nějakou černou temnou moc, a nebo jestli všichni jsou k tomu jenom takhle nákloní, kvůli tomu, že byli tak dlouho vystavený tomu hnusnému plynu. Protože teďka už víme, teďka už to není teorie, teďka už víme, že ten plyn z toho velrybího oleje má nějaký efekt, že ho používali nejspíš k sedatování těch pacientů. Zároveň, když Pierce do něj vrazil potom při tom útěku, jak tam bouchly ty roury, tak zjevně mu to nedělalo moc dobře. To jsou asi čtvrtý, co vidíme v téhle hře. Kdo by to byl čekal? Žijete ve vesničce z Cthulhu, nemůžete spát. Strange. For months, Sarah Hawkins refused to part with her painting, to finally give it away for nothing. Drahý Francisi, žádám vás, abyste se vzdal veškerých nadějí, že někdy budete vlastnit ten prokletý obraz. Jestli pro vás naše přátelství něco znamená, ušetřete mne prosím tíhy poctu viny. Nemohu být strůjcem vašeho konce. Žádám vás, můj drahý, drahý příteli, zapomeňte na ohýbače. Vaše přítelkyně, Sarah Hawkinsová. Another volume of the Reverend's wife's diary. To je dobrý, já myslím, že na literaturu se dáme někdy jindy, Piercy. Protože mě by zajímalo, kolik falešných vodítek se tahle hra
hodlá hráči házet. Kolik jich mu hodlá předhodit, protože když se podíváte na ty stopy, já se sadím, že ne, všechno je důležitý. Já se sadím, že polovina z toho budou zbyteční kraviny, které budou úplně k ničemu. A? Dizertace na anatomické téma. Studentská práce v knižní podobě. Ačkoliv předkládá relevantní závěry, postrádá odborné znalosti zkušeného lékaře. Pokládané otázky nám nicméně dávají možnost představit si nové způsoby zkoumání lidské anatomie. OK. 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 Jakási encyklopédie obludných a neznámých příšer. Začínám věřit tomu, že existují. Maler bestiarium, no. Kor, když tohle jsou ty hvězdice, které jsem zmiňoval předtím a které jsme viděli v té cele. Bože. A? Zajímavý. Tak co, Cat, jak se vede? That's twice you've stepped on my toes, detective. Try not to make a habit of it. I've got a lot of bad habits. Some can be more fatal than others. What have you come looking for in this gallery? Já chci říct, že jí do toho nic není, jo. Pokud mám říct svoje pravý pocity. Ale na druhou stranu, nemyslím, že je potřeba si lidi proti sobě poštvat ještě o něco víc. I have a well-off client in Boston who heard about the death of Francis Sanders and wanted me to size up his estate before making an offer to his widow. Perfect, detective. The pretext, the body language. I would have bought it if it was the first time I'd seen your face. You're a good talker, Pierce. Your story will do for the moment. There's more than that, Miss Baker. So people have been talking behind my back. I was almost beginning to like you, Mr. Pierce. Nemůžu říct, že by ten pocit byl vzájemný. You knew the Sanders? Irene is a friend of mine. All's fair in love and war, I suppose. Zatím. Nemám jí rád, ani trochu. Ježíši Kriste, co tohle bylo zase za příšernýho snoba. Jestli oni přivezli nějaký pradávný prokletý artefakty a kvůli tomu to všechno začalo. These artifacts date from pre-Columbian times. Columbus to bylo taky takový číslo, no. The public entrance to the gallery. Jude vás o ně mučej, ale by vám řekli, že si svoji cestu Amerikou proznásilnil, jak to jenom šlo, to už vám nikdy nepověděj. Yeah. Why was he so interested in old weapons? The man transformed an entire wing of his manor into an art gallery. Tohle asi hol není moje odvětví. Olej? Olej! Konečně světlo, no sláva. Tak ohýbač, jo. Is this dagger part of Sanders' collection, or was he seeking to acquire it? Do nadání Sary Hawkinsové má sice daleko, ale Sanders do posledního detailu nakreslil dýku pokrouceného tvaru. Na dílci je zvláštní ezoterický symbol, který se opakuje v jeho korespondenci se Sárou. Ta hvězda. To je očividně nějaká obřadní dýka na vyvolání Cthulhu, nebo nějaký podobný z těch tří mnou odhadovaných potvor. To vypadá jenom jako čelisti. Oh!
Ježiši Krista! Nemůžu říct, že bych se divil, že si Sanders chtěl vydloubat oči. Pírsi, do čeho jsme se to ponořili, chlape? What the hell was that? Ježiši Krista! Utíkejte, chlape! Neschovávejte se, prosím, utečte! I can't even touch it. Sakra! No way out. No choice. I must get rid of it. Sakra! O bože! Kruci! By mě zajímalo, jestli ta dýka, co tam byla nakreslená. Proto tady je tolik zbraní, protože je potřeba najít tu správnou. Kruci! OK. Však jenom počkej, ty bestie! To není ona, jak vypadala? Kruci! Jako šroubovice DNA. Je to ona, není to ona. Bože! Pierce, tohle mě nedělej! Schovej se! Dělej! Co se musí schovávat tak pomalu? Sakra! Že já, idiot, jsem šel k tomu obrazu. Že já, idiot, jsem se nešel podívat hnedka po té dýce. To byla osudová chyba. Protože jsem mohl vědět, kde je. A nemusel jsem ji vůbec hledat. What the hell was that? To znamená, má zahnutý dvě čepele. OK. Proto tady je to palivo, protože čekají, že tu dýku budete hledat ve tmě. To není ona, OK. To taky není ona, OK. Vypadá to, že na téhle straně nebude. Proč ale nejsem jistý, protože nejsem si jistý, jestli jsem prohledal všechny ty vitríny. Bože. Taky ne, sakra. Ne, OK. OK, to znamená, myslím, že tam u toho obrazu už další vitríny nebyly. Myslím, že to musí být někde tady, někde v téhle místnosti. Krucinál. Tohle je chyba, kterou snad nikdy neudělám. Protože tohle je chyba, na kterou je lehký doplatit. Ne? Ne? To je ona. Damn. This dagger looks different. Musí to být ona. Jak vypadá odlišně? Je to ona, protože má i ty bodce. Je to ona, Pierce, co mě děsíš? Tak pojď! Tak šel! Já by to počekal. Když bojujete s bestiema z jiný dimenze, tak odvaha není to, co vás zachrání. OK. Mám dýku. Teď ještě správně využít, protože čekám, že bude potřeba se přiblížit. Jelikož můj frontální útěk nevyšel tak, jak bych doufal. Když z téhle skříně tady je taková tma, já ani nemám ponětí, kde by mohl být. On nevydává totiž zrovna ty nejhlasitější kroky. On není jako já, když si jdu ve 3 ráno pro pozdní večeři. A dupu jako slon.
Kdyby prošel kolem téhle skříně, tak bych měl aspoň ponětí. Když já nevím, jestli on do těch výklenků zajde, když ho sem nutně nikdy se nepřiláká. Udělej rámus. Zalez. Až to bude prozkoumávat, tak ho podneme. No tak, pojď ty bestie, jen pojď! Víte co? Nejsem si jistý, že bodance jsou to správné řešení. Mám ještě jeden nápad. A doufám, že je ten správný. To je ono. Jak pošetilý, bylo si myslel, že vůbec taková dýka by něčemu takovýmu něco udělala. Ta potvora je jenom symptom. Ten obraz je ten zdroj. Takže hádám, že obrazy Sary Hawkinsovy přece jenom měly větší význam, než jsem jim přikládal. Ježíši Kriste! Ale ne. Pierce! What's the matter with you? Víte co, já tuhle hru tak trošku miluju. You sure you won't be needing that hand? You're losing it, detective. At this rate, you're right. The bottle will get you before I do. You didn't see anything. I saw you within an inch of putting a dagger through your forearm. Did I miss something more interesting? Víš, co je tvůj problém? Tvůj problém je, že jsi naivní, protože si myslíš, že víš všechno líp než ostatní okolo tebe. A já jenom doufám, že jednoho dne se ti nebude dařit a všichni okolo se na tebe vybodnou, protože jsi kretén. My se dostáváme do toho bodu, kde ne všechny dovednosti jsou dostačující. It's nothing. I think I just drank too much. That goes without saying. If you can't tell the difference between reality and fiction, then you're in real trouble. Oh, já doufám, že tě sežere Cthulhu. My arm was disappearing into this painting. Prosím, se otoč a dej se svojí cestou. I saw you put your trembling hands on a collector's artifact. Where do you think you're going with that dagger? It saved my life. It's an extraordinary dagger. You should talk to Algernon Drake. Ah. He's an antique dealer here on Darkwater. Ah. He'll tell you all about it. Já na něm pamatuju, jak seděl v té nálevně. U té knihy. Takový jméno, jen tak nezapomenete. It's not your style to give me free information like that. Take it as payment for being my canary. A simple trade-off. Now go see your antique seller. I still got things to settle with Irene. Jasný, běží prodat láhev tvýho chlastu. Ah, bože, Pierce. Když z obrazu vylezla obrovská stůra, vylezla a zaútočila na Pierce, ukázalo se, že ohýbač je něčím mnohem víc než uměleckým dílem namalovaným Sarou Hawkinsovou. Detektivovi se jej po tvrdém boji pod to teda podařilo poslat zpět do obrazu. Později zjistil, že dýka, kterou pro odehnání tohoto tvora použil, Sandersovi prodal muž jménem Algernon Drake, jenže majitelem knihkupectví bez jména. Pierce se rozhodl knihovnu navštívit. Ale ne, z bláta do louže, fakt že jo. Koukám, že jsem něco vedlo i někoho dalšího, co? Otázka je co a otázka je koho. No tak jo. Where is the bookseller? Já bych řekl, že šílenství začíná. Ale já myslím, že v něm jsme až po kolena. A víte co?
Myslím, že zanedlouho v něm budeme ještě o něco hloubějc.